Kapitola 0 až 15b, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej cvičení číslo 1, vymaluj, spočítej a napiš. Proč si mám prohlížet cvičení číslo 1? Aha, protože bych měl zjistit, co Radek, Cyril a Jan vykoledovali. Já už jsem to opravdu zapomněl. Radek. Tak, Radek Karel, Radek, takže Radek vykoleduje 12 žlutých a jedno modré s názorním. Takže 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 11, 12. A teď jo. Pro jistotu i hned zapíši stejnou barvou a ta modrá to bylo jedno. Tak zapíši 12 plus 1, červená a modrá a zelená to odskáče za obě barvy dohromady. Takže teď už budu mít 10, 11, 12 a 1 k tomu. 13. 12 plus 1 rovná se 13. Pustíme se ještě do Cyrila. Tak, Cyrile. Karel Radek, ne, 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 Marek Cyril. 13 žlutých a 2 modrá. Takže 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13 a ještě ta dvě modrá a nyní zelená to odskáče za všechny dohromady. Takže to je 10 až k té čáře červených 13, 14, 15. Tak nyní zapíši, vezmu si pastelku nebo tušku, 13 plus 2 rovná se 15. Radka a Cyrila jsme zvládli a že byste nezvládli Jana čili Honzu sami, dejte se do toho.